vole, to už jsme tak vysoko? Nebudu fotit. Ne, já se přestanu něco. To je Amerika. To je zamknuté. A nečím to. Ale přemýšlej nad tím. Co jsme tam nechali? Je tady ty sníh? Ne, ty jsi tady taky? Toho pána, Ten stín vyfoť. Tuším tady. Ne, toho balónu na tom lešce. To je daleko. To krásně šlo. Je to natáčí. Ne. Doufám, že se to nahýblo. Tam je voda, no. Jo, těch bažantů, dívej se. Vidíš to vrátila hlavně? Je to Takže já vás vítám na palubě horkovzdušného balonu. Náš let potrvá cirka hodinu v závislosti na rychlosti a směru větru, tak aby jsme měli bezpečné místo na přistání. Během letu můžete telefonovat, můžete natáčet, nesmí se zde kouřit ani pít alkoholické nápoje. Z koše nebudete vyhazovat žádné předměty ani sebe. Nebudete ani za provazek, ani za hadice. Při přistání se budete držet za tyto ok, které jsou po celém do toho koše, nebudete mít zavěšeno nic na krku. Tyhle ty vaťušky, všechno dolů. Nebudete se držet za hranu ani za ty tyče. Po přistání nevystoupíte, pokud vám neřeknu. Tak si to užívejte. Vidíš Prahu? Jsou tady ty políčka krásně, jako, to tam jedná tak jsem se neměla moc často. To je Petricko. Takže konopiště jste asi všichni poznali, ale ta výška tohle to bude přizpůsobená i té rychlosti, protože v této výšce nám fouká cirka kolem 8-9 metrů, takže v té výšce by se byli ještě podstatně rychlejší. V případě, že by se to klidnilo, tak bychom eventuálně pak mohli třeba jít nahoru. Takže máme Benešov, ten je tamhle vidět, tamhle obec
Bystřice a tady letadla, která lítají, tak tamhle přímo v tom horizontu máme letiště Benešov, což je letiště Nesva, čili největší sportovní letiště v České republice. To vypadalo tak krásně, že ty úhledný polička, tak všechno jako úplně jak načárován. Tak krásně. Dívej, tady je voda. A tam je další. Kde je další? Ne, říkám, tam je voda, a tam je Jo, voda. jo, jo. Já jsem kde přistala. Přistala jsem už někdy na vodě. Takže vzduchoplavec slyší za 5, směr letu 100 stupňů a rychlost o 20 km za hodinu. 20 za hodinu, směr jsem nepřijal a když si mi vzal schválně to druhou GPS-ko, potřebuje 2? Jo, vzal jsem ti asi tu druhou, Milan, to sorry. Tak tam najdi nějakou mapu. Jinak směr 113. Tohle jsou usádky. Stávky, no. Teď jsou trošku poloprázdní. To se loví tam jední každý rok? Ani nevím. Ne? Ty znala dopad. Jestli jste už někdy přistál na vodě. Jakože jsme se dotkli vody určitě, no. Ale v této rychlosti to nejde. Letíme moc rychle, takže ten dotyk by nebyl dotyk, ale byl by to náraz. Takže kdybychom letěli pomaleji, tak bychom do té vody 100% šli, no. No jasně. No, je tam pláž. Kdyby to bylo v závětrné straně, kdybychom se dostali tam za tu hranu, tak tam bychom se schovali, tam bychom na tu vody mohli jít. Kámoš. Tady máme další letadlo nad sebou. Další. To je tak blízko. Vy na ty siesty taky letáte, že? Určitě. Taky se vám to počas tak nedaří, jak to? Protože na Bouzově už druhý rok to vůbec nevyšlo. Nevyšlo, tam jsme nebyli. Loni to vůbec jako tu sobotu odpadlo, to bylo tak. Ale to hrozně se letělo špatný dvakrát, počasí. jenom v neděli ráno a ve čtvrtek, v pátek ráno. Bohužel s tím počasím je to tak, jak to je, no. Máme handicap oproti minulému roku asi kolem 17% počtu. My jsme právě tam od toho Bouznova asi tak, já nevím, 7-8 kilometrů. Budete se tam podívat. No nebyli, protože v sobotu, Tentokrát nebyli. To už bylo, teda v sobotu to už bylo jasný, tam byl vítr prostě úplně hrozný. To lítalo všechno i na zahradě.